Vítám vás z Prahy 4, z Nuslí. Pokud chcete bydlet v této části Prahy, neváhejte mě kontaktovat. Mám tady pro vás skvělou nabídku bytu. Pojďme se na to podívat. Máte děti? Nebo máte pejska? Případně chcete bydlet poblíž tohle krásného parku? Potom je tato nabídka přímo pro vás. Neváhejte mě kontaktovat. Rád vám to tady ukážu. Budu se těšit na prohlídce. Naschledanou.